se přiznám, že jsem naměkl. To už se mi dávno nestalo, protože... Tak, to je takový, jako když člověk najednou si říká, kam se těch takřka 40 let podělo. My jsme tady chodili s Jirkou Hanzelkou. Psal se rok 1961. Na té fotce je napsáno, že to bylo 11. října. Jsme tady trávili tehdy řadu dní v té nádherné botanické zahradě. Mělo tady chvátilo, až to není nikdy na světě. Teď si uvědomím, že tady sedím na přesně stejném hrbolku, který se nezměnil, to je všecko úplně stejné. A já jsem se změnil. Tím, že tohle Canarium commune, které jsem přišel hodně z Indonésie, z Jávy, tak to skoro vůbec nic, ale možná, že to vyrostlo o kousek. Taky zestárlo jako já, jenomže tady ta skondina ještě bude dávno potom, co už ani já, ani další moji kamarádi tady nebudou. Actually, it is 95 years older than I am. Yeah, I am 1919. Yeah. So, the fellow is good, he will stay here. Yes. He won't. Trees are living sometime, maybe are dying. Yes. So is a light. Yeah.